13. srpna 1943 vzlétá vojenský letoun B-24 na nejdelší bombardovací misi na světě. Má to ale jeden háček. Nikdy předtím jsme něco takového nezkoušeli. Všechno by muselo sedět na minutu přesně. Pokud uspějeme, tak přispějeme velkým dílem ke zvratu ve válce. Bude to ale pěkně pekelná mise. Doletíme za nepřátelskou linii bez vzdušné podpory. Shady Lady, stínová dáma. V úterý ve 20 hodin na CS History.